Buďte pozdraveni a vítáni, dnes bez Zuzky a bez Emila, ale dost možná, že ještě jednou zahlédnete ve svém životě, a to, když budu slosovávat vítěze této vědomostní soutěže, která se týká náboženství, protože tentokrát máme toto video asi naposledy, rozhodně naposledy před Vánoci, a to znamená, že teď máte do 15. prosince příležitost ještě podívat se třeba na nějaké video, které jste neviděli z téhleté série Náboženství pro druhý stupeň. Odkaz na všechny videa, na seznam všech videí máte pod videem. A do 15. můžete posílat své odpovědi na jednotlivé otázky v jednotlivých videích a poté bude velké slosování. Přičemž ceny jsou velmi jednoduše určitelné, takže to se určitě do toho zamotám. Takže každý dostane cenu, kdo víceméně správně odpověděl na všechny videa. Pokud jste poctivě sledovali každé video a odpovídali jste, nebo ještě odpovíte na všechny z videí, tak máte zaručenou, garantovanou nějakou cenu. A potom také dostávají speciální cenu ti, kteří budou slosování a do slosování se dostává každý člověk jednou za každé video, na které poslal správné odpovědi. Takže když někdo z vás odpověděl 5 videí, tak bude 5krát, ale ostatní tam budou třeba 7krát nebo taky jednou v tom osudí. Takže máte příležitost do 15. prosince odpovědět na otázky a shlédnout všechny videa. A teď jdeme na to poslední. Žalm 130., který se jmenuje De Profundis, tedy z hlubin. A k tady tomu si zopakujeme něco, o čem jsme si povídali s těmi z vás, kterými jsem měl náboženství minulý rok. A to je cyklus, dalo by se říct cyklus hříchu a odpadů od Boha, který je typický pro starý zákon, především pro knihu soudců a pro proroky. Začíná tady nahoře, tak jestli pak tady mám nějaké, začíná nahoře, kdy se Izraelitům daří víceméně dobře. A daří se jim příliš dobře, takže začínají kašlat na Hospodina a na jeho příkazy a začnou si žít podle sebe. Začnou zavádět nové druhy bohoslužby, přestávají se starat o ty nejzranitelnější z nich, tedy sirotky a vdovy, odvrací se od Hospodina. A velmi často následuje bohy cizích národů. A tím národem, jehož bohy uznával, je velmi záhy na to zotročen a je to zkrátka průšvih. Okupace, války, hlad. A je to velký problém. A tehdy si Izrael vzpomíná, že má Hospodina, který už je jednou, dvakrát, třikrát, 70krát vytáhl z problému. A tak volají k Hospodinu a říkají, bože, my víme, že jsme jako na tebe kašlali, ale kdybys nám ještě jednou pomohla, my už pak budeme sekat dobrotu, No a Hospodin na to odpovídá tak, že posílá pomoc. Že nenechá bez pomoci, přestože jim ty jejich řeči, že už nikdy proti němu nezhřeší, bere s rezervou, protože on je vševědoucí a ví, jak to dopadne. Posílá pomoc v podobě soudce, proroka nebo cizího krále, který je vysvobodí z babylonského vyhnanství. A Izrael je tím pádem zachráněn, buď bitvou, a nebo nějakým zázračným způsobem. A vrací se nám do nějaké té prosperity, do nějakého to klídku, pokoje, kdy mu nic zásadního neschází, aby to začalo všechno na novo. V knize soudců tenhle ten cyklus probíhá 10krát v samotném starém zákoně, mnohokrát, já bych řekl tak třeba 30krát. Znovu a znovu je to někdy to trvá dlouho, někdy to trvá krátce,
Ale velmi obtížné je z tohoto cyklu se vymanit. Proto, aby nás Bůh z tohoto cyklu vymanil, také posílá svého syna, jakožto mesiáše, který nás má zachránit jednou provždy. To si připomínáme v adventu, ale o tom úplně ještě ten žalm není. Ten žalm se odehrává tadyhle. Tady nejsem, dole zkrátka. Izrael volá k Bohu. Člověk, který padl, je na dně, je v průšvihu, proč se tam dostal? Pravděpodobně taky dost ze svého zavinění. A teď si vzpomíná na Boha a prosí ho, aby s ním počítal, aby ho neopouštěl, aby mu pomohl. Tak a žalm zní takto. Z hlubin volám k tobě, Hospodine, Pane, vyslyš můj hlas. Tvůj sluch ať je nakloněný k mé snažné prosbě. Z hlubin. Hlubina je téměř vždycky něco negativního pro Izraelce, protože to evokuje vodu a voda je nebezpečná, smrtelná. To znamená, když volám z hlubin, to znamená, že volám z místa, kde jsem velmi blízko smrti, záhubě. Pane, vyslyš můj hlas. Slyš mě, prosím tě, kéž by dolehla tahle ta moje prosba až k tobě. Budeš-li uchovávat v paměti viny, Hospodine, Pane, kdo obstojí? Tedy uvědomuji si, že jsem udělal blbosti. Ale ve skutečnosti všichni děláme blbosti. A kdybys na tohle to hleděl, tak nikdo z nás nemá šanci. Ale, vyznává, u tebe je odpuštění, abychom ti mohli v úctě sloužit. Protože nikdo by řádně nemohl sloužit Bohu, kdyby Bůh nezapomínal, neodpouštěl viny. A teď se mění ten žalm a z prosby, z vyjádření touhy, je to výraz víry v Boha, důvěry v Boha. Doufám Hospodina, duše má doufá v jeho slovo. Má duše čeká na Pána více než stráže na svítání. Více než stráže na svítání, ať čeká Izrael na Hospodina, neboť u Hospodina je slitování, hojné je u něho vykoupení. On vykoupí Izraele ze všech jeho provinění. Nevím, jestli jste někdy měli noční hlídku na táboře, ale dost možná, pokud jste měli, tak jste se velmi těšili, až vás přijde někdo vystřídat a dostanete se zpátky do postele a budete moc usnout. Podobným způsobem, jako kdybyste měli hlídku celou noc a fakt jste se těšili na to, až přijde den a budete moc si odpočinout, budete vystřídáni, tak podobným způsobem člověk, který je v problémech, je v tíživé situaci, vyhlíží Hospodina. Je to tady modlitba důvěry někoho, kdo zhřešil a nepřestal doufat v Boží odpuštění. Na obrázku máte Jonáše, protože přirozeně Jonášův celý štych byl v tom, že utíkal před Hospodinem, až teprve, když se dostane do hlubiny a do průšvihu, tak se na něj začíná obracet. A to, jak vidíme, tak je normální. Je normální, že když člověk je v pohodě a nic ho netrápí, tak proč by toho Boha zval do svého života? Až teprve, když potřebuju pomoc, tak se k Bohu nakláním, Boha prosím a také mám šanci Boha poznat, že mu na mě záleží. A z tady toho poznání potom může pramenit další vztah. Tedy, kdybychom si měli jednu věc odnést z tohoto žalmu, tak to bude pravděpodobně ta,
že i kdyby nade mnou všichni zlomili hůl, i kdybych udělal průšvih za průšvihem a moji vlastní rodiče se mě zřekli a sourozenci mě nechtěli znát a kamarády jsem neměl a farář, kdyby na mě byl hnusnej, to je jedno. Nikdy nejsem tak vzdálen od Boha, abych k němu nemohl volat a aby mě neslyšel. A co víc, dost možná, že když jsem na dně a volám k Bohu, tak jsem mu blíž, než když se mi daří tak dobře. Protože jsem na vzestupné tendenci. Skutečně toužím po Bohu. Zatímco se nám může velmi jednoduše stát, že když nám nic nechybí, tak je nám ten Bůh tak nějak ukradený. Tři otázky. Na obrázku tady máme Jonáše a říkali jsme si, že Jonáš se začal v tom velrybím břiše modlit. Tak já po vás chci první dvě slova Jonášovy modlitby. Najdete je v 2. kapitole knihy Jonáš. Druhá otázka. Jeden slavný spisovatel, když se dostal do vězení, tak napsal knihu, byla vydána kniha z jeho dopisů a zápisků z vězení, která se jmenuje De Profundis, tedy z hlubin, podobně inspirováno tímto žalmem. Z hlubin neboli De Profundis. Který spisovatel to byl? Kdo napsal knihu De Profundis? A za třetí, to je skoro jako otázka taková zákeřná, jsem zvědavý, jestli na něco přijdete, protože to je docela těžko vygooglit. Musíte použít hlavu. Kromě Jonáše, napadá vás nějaká biblická postava, která byla fakt v problémech, v tísni, v průšvihu, ať zaviněném nebo nezaviněném, a modlila se k Bohu? Alespoň jednu biblickou postavu, ve které si vzpomenete, že v průšvihu a v tísni se modlila k Bohu. Tak se mějte pěkně, rád jsem vás takhle potkával. Ještě radši vás snad budu potkávat naživo. A do 15. prosince mi pošlete co nejvíc odpovědí. Pokoj Kristův ať zůstává s vámi.